Matýsek, pojďte ho přivítat, zatleskejte mu, už je tady. Úžasný, úžasný, úžasný. Co víc si přát, než natěšené publikum? Koukám, vidím, že naprostá většina z vás se usmívá, je to tak? No ale to já mám ještě větší radost. To je tvůj hlas? Jo. Protože mluvíš takhle jako dospělej? Protože já kouřím. Ty kouříš? Jo. A jsou tady tvoje rodiče? Jo, taky. Ty si děláš legraci? Tak trochu. A to se mi uvedlo. Takže nekouříš? Ne. Dobře. A Niky, dokážeš mluvit i svým hlasem? Ne. Ne. Niky, řekni nám jenom tvoje jméno, jak se jmenuješ? Niky. Niky, usmívej se a dělej jako, že tady baví, jako, že máš rád, že jsi tady s tím přípomůvcem. Jo, to je upřímnej úsměv. No a jsi holka nebo kluk? Holka. Niky, ty jsi mi rozbil zvoneček. A já tady stojím jako lideček. Já nemůžu uvěřit, co jsi právě řekl. Já taky ne. Niky, zazvoň. Niky, je tady asi 500 lidí, čekají na tebe, zazvoníš. Ukaž. Niky, uchop zvoneček, zazvoň zvonečkem. Co na to může být? Niky, uchop zvoneček. Kolik máš roku? A zvon! To není možný, přeci musíš umět zazvonit. Zazvoň, prosím tě, začneme. Niky, nevadí, já zazvoním a ty řekneš? Začínáme. Tak, úsměv, ukážím zuby. Připravený? Jdeme na to. Začínáme. A tleskáme Nikymu. Jo. Co jsi dělala celou noc? Koukala na YouTube. Už i papoušci se dívají na YouTube. Hezky, pozdrav. Dobrou noc. Hezky pozdrav. Ahoj. Tady jsou hluchý. Nejsou hluchý, zkus to ještě jednou. Ahoj. Teď jsem hluchá já. Dobrá. Ahoj. Lady Kaka. Poslouchej, že ty jsi si dneska nečistila ten tvůj zobák. Ty taky. Ty umíš zpívat anglicky? Jo. Ty že umíš zpívat anglicky? Yes. Dobrá. Prosím. Matýska. Já vám slibuju, že bude legrace, prosím vás. Tady oči. Já to nikdy neviděl. Jemu se jeho oči, prostě mi co neřekli. Říkali? Díky to říkali. Kdo to byl? Moment, ty mluvíš? Jo. A vidíš? Taky. Kdy vám to řekl, a totiž dneska, tak jsem pospíchal. Zapomněl Matýska doma. Ne! Pizza! Jste připravený? Tak to já taky! Ahoj! Ty jsi pro mě jako syn, kterýho jsem nikdy neměl. A ty jsi pro mě zase jako táta, kterýho jsem nikdy nechtěl. Děkuji vám, mějte krásný den. Ahoj! Děkujeme. Nazdar! Ty musíš mít vždycky poslední slovo. Nekecej!